Krásný den. Dnes máme 8. září a sledujeme pořád Každý den se něco děje, vysílání z Horoměřic. Seriál, který můžete sledovat každé ráno v 8 hodin od pondělka do středy. A každé ráno vstáváme s minerálem. Tento týden vstáváme s ametystem a dnes nabíjíme náhrdelníky, které jsou pro vás vyrobeny. Vyrobila jsem pro vás náhrdelníky, které najdete na mém e-shopu. Dnes je nabíjím a ametyst je duchovní kámen, který vás sklidní, který vám pomůže vyřešit velkou spoustu věcí, najít příčinu situací, do kterých se během života dostáváte. A ametyst je také výborný na uklidnění, výborný na harmonický spánek. A kdyby vás někdo v životě prudil, tak si na sebe dejte šperky ametystu a uvidíte, že ten prudič nebude na vás mít takový vliv. Takže dáme na křišťál, na drůzy a jdeme na informace, co se děje na astrologickém nebi. Co se děje na astrologickém nebi? Včera bylo novoluní v Paně a od dnešního dne začíná fáze přibývajícího měsíce, takže zatímco teď měsíc na nebi nebyl vidět, tak od dnešního dne pomaličku, ale jistě, budete moci sledovat na nebi lunu, přibývající lunu, protože se blížíme k úplňku, který bude sice až za 14 dní, ale už je třeba se na něho připravovat, protože to bude konec úplňkového roku. Bude to úplněk v rybách a ukončí se úplňkový rok. Budeme rekapitulovat, budeme řešit věci, které potřebujeme vyřešit a budeme pracovat hodně se svým nevědomím. Někam jsme se posunuli, někam jsme se neposunuli a to všechno budeme v sobě zpracovávat. Začneme od zítřejšího dne. Mimo to je luna ve znamení vah, což je pro vás informace, když je luna ve znamení vah, že byste se měli věnovat společenskému životu a měli byste se podívat do svého šatníku, jestli máte oblečení do společnosti a oblečení, které chcete nosit, protože luna ve znamení vah je, že byste měli zhodnotit svou módu, svůj modní styl, jak to tam máte. K energii vah jsou přiřazeny orgány ledviny, močový měchýř, ale také boky a pánev, kdyby někoho více boleli kyčle, tak to může být právě tady z tohoto. Když je luna ve znamení vah, tak to přeje vašemu imunitnímu systému. Já doufám, že všichni, kteří sledujete mé vysílání Zdravá a šťastná ve svém těle, že všichni pravidelně střídáte minerály a vitamíny a že nepřestáváte, že to dodržujete. A právě ta imunita je velice důležitá. Když je luna ve znamení vah, o to více dbejte na pitný režim, o to více dbejte, kolik toho máte vypít. Samozřejmě nepřehánějte se, nepřemáhejte se. Když někdo někomu řeknete, že má hodně pít, tak někteří lidi se začnou přemáhat, ne. I kdybyste začínali více pít, tak všechno musíte vždycky začínat postupně. Nemůžete jeden den pít půl litru a druhý den chtít hned vypít 3 litry, tím svému organismu spíše škodíte. Když je luna ve znamení vah, je třeba věnovat se nejen módě, ale také stravě. A soustřeďte se teď hodně na ovoce a zeleninu, když tak si udělejte, jestli můžete, něco lehčího. Když je luna ve znamení vah, tak my tady máme samozřejmě naše
naše karmické karty, naše karty osobního růstu. Luna ve znamení vah, takže afirmace, které si máme teď v tomto období říkat. Jsem vážená, okolí si mě váží. Ano, jsem. Jsem samostatná, ano, jsem. Jsem společenská a společnost lidí mě uznává. Ano, uznává. Jsem diplomatická, ano, jsem. Chápu ostatní a ostatní chápu mě. Ano, je to tak. Jsem úspěšná, ano, jsem. Toto jsou afirmace, které si máte dělat ve dnech, kdy je Luna ve vahách. No a nejenže je Luna ve vahách, ale Luna nám také dělá aspekt, který, hned si řekneme, je to Luna konjunkce Mars, takže my si vytáhneme Luna konjunkce Mars, toto je Luna, toto je konjunkce, toto je Mars, ještě ukážu tady Luna konjunkce Mars. A Luna to jsou emoce a Mars je akce, to znamená dnešní den udělejte něco a když je Luna ve vahách, tak udělejte něco pro své blízké. Zavolejte jim, řekněte jim něco, prostě udělejte něco pro své blízké, je to opravdu, buďte aktivní ve společnosti. A podíváme se, co nám říká kniha, výklad na straně 136. Takže si vezmeme knihu a najdeme si stranu 136. Luna konjunkce Mars. Něco nebo někdo ve vás může vyvolat silné emoce. To jsem zvědavá, co to zase bude. Nálada může být agresivnější u některých lidí. Raději své okolí neprovokujte, to je ten Mars. Mars je boj. Nebuďte naštvaní, nevztekejte se a nehádejte se. Agresivněji se může projevovat někdo kolem vás. Raději nereagujte, zachovejte klid. Emocionální energii věnujte zvýšené aktivitě nebo sportu. Jděte dneska ven, jděte se projít. Já to možná ani nestihnu a toho mám dneska hodně, ale vyhýbejte se žárlivým scénám, vyhýbejte se nepřátelským lidem a kdo má sklon k alkoholu, tak může být dneska větší touhu se opít, takže když je Luna v konjunkci s Marsem, tak je více ožralých, opilých. No a když má někdo jinou závislost, tak i tu může přehnat. My ovšem, kteří víme, jak máme s Lunou a Marsem pracovat, tak my toho využijeme k poskytnutí své životní vitality, energie a síly. Takže tolik astrologie, co se děje na astrologickém nebi. A co se děje, jaká důležitá událost? Dnes je velmi důležitá událost. A to je, že svátek má Mariana. Dnes má svátek Mariana. Já jsem chtěla hned začít tou panou Marií, ale nejdříve začnu tou Marianou. A proto jsem to tady tak domotala z toho důvodu, že když se rozhodnete dát holčičce jméno Mariana, tak jí dáváte hned několik jmen. Jméno Mariana samo o sobě je jméno velice krásné, dá se krásně i zdrobněle říkat Marianka. Marianko, Marianko, Marianko má, zaváž mi, bla, bla, bla. Takže je to krásné jméno. A navíc numerologicky je to jméno 30/3. Takže když dáte někomu Marianko nebo Mariana, tak dáváte tomu děvčátku komunikační schopnosti, spolupráci, oblíbenost, dáváte hodnost obdivu, když to dítě dobře vychováváte, tak i touhu po vzdělání, vzdělanosti, touha vyniknout na veřejnosti, co se týče komunikace, možná i ve sdělovacích prostředcích, je tam do toho zamontováno psaní, projev, který nemusí být jenom obsaní, ale může to být umělecký projev, může to být také projev silné osobnosti, krásné osobnosti. Když dáte dítěti jméno Mariana, tak mu dáváte několik jmen. Dáváte mu Marie, Mariana a Anna, ale můžete mu také dávat, když chcete Marianě říkat zdrobněle, tak krásně říkáte Marianko, mně se to tak líbí ta Marianka. Ale když by ta Mariana potom
jako v dětství by mohla být Mariánka, ale když by potom chtěla vyniknout jako třeba nějaká hvězda, nebo popová, rocková, nebo prostě nějaká žena, která chce být o svým okolím obdivovaná, ne pro tvrdost, ale pro osobnost, tak jí můžete říkat Rihanna. Takže takto. A co je ale dneska důležité, je to, že máme jeden z mariánských svátků a v září prožíváme tři mariánské svátky, které jsou spojeny s Pannou Marií. 8.9., to je dnes, slavíme narozeniny Panny Marie. 12.9. je památka jména Panny Marie a 15.9. jde o památku Panny Marie Bolestné. A teď pozor, pranostika říká, že jaké počasí je o Panny Marie narození, takové bude 8 neděl. To znamená, že co my budeme si dneska přát, aby dneska bylo hezky, protože jaké počasí je na narození Panny Marie, takové prý bude 8 neděl. Panna Marie a její narození byla vyobrazena v mnoha dílech jako socha, ale také v dílech hudebních, a o tom si dneska budeme vyprávět, protože mezi tím dílem hudebním hodně vyniká jedno z vrcholných děl našeho geniálního skladatele Antonína Dvořáka, jeho známé a slavné oratorium Stabat Mater. Stabat Mater a celkem Stabat Mater Dolorosa, latinsky Stála matka bolestná. Je to první verš ze středověkého církevního hymnu Stabat Mater, který líčí bolest Panny Marie pod křížem, na kterém je ukřižován Kristus. To znamená, že já jsem si to poslouchala dneska ráno od toho Antonína Dvořáka, a tím, že ho probíráme, a řeknu vám hned, proč ho probíráme, nejenom proto, že napsal toto oratorium, ale probíráme ho také proto, že dneska je 8.9. Sice slavíme narození Panny Marie, ale 8.9. se narodil kdo? No, Antonín Dvořák. Takže Antonín Dvořák se narodil 8. září 1841. Zemřel v brzkém věku 63 let a jeho výška byla 178 cm. Takže nebyl moc vysoký, ale nebyl ani malý. 178 cm. Výškou nebyl moc vysoký, ale svou osobností převýšil úplně vše. Umřel 1. května 1904 a umřel v Praze. Narodil se v Nelehoze vsi. A jeho manželka Anna Čermáková, o té si dneska budeme hodně povídat, protože si opět připomeneme příběh dvou sester. Já vám tady vždycky ukazuju ty příběhy dvou sester a ještě ukazovat budu, protože velká spousta slavných mužů prožila příběhy, kde si měli vzít jednu sestru, nebo kde šli za jednou sestrou, nakonec si vzali tu druhou. A Antonín Dvořák je zase o příběhu dvou sester. Antonín Dvořák je pohřben na Vyšehradě, kde jinde v Praze. A teď si řekneme něco o jeho životě. Antonín Dvořák žil v Praze mnoho let až do svého sňatku u své tety Josefiny Duškové na Karlově náměstí. A sestřenice Anna Dušková, teda dcera Josefiny Duškové, na tu dobu vzpomíná tak, že u nás měl Antonín snídaně a na obědy chodil ke zpěváčkům, které u Národního divadla. A na večeře též. Ale když zůstal u nás i na oběd, tak snědl klidně i 30 knedlíků. Takže chápete to, že Antonín Dvořák byl teda i výborný jedlík. Snědl 30 knedlíků. Co o něm dále vypráví ta sestřenice, je to, že on ráno prostě vstal a první, co udělal, šel komponovat. Ale jakým způsobem on komponoval? Nejdříve měl v ústech péro nebo v ruce, to péro, kterým se kdysi psalo, a hrál si prsty.
na těle, na posteli, prostě hrál si prsty. To znamená, že jemu se ta skladba, když to takhle dělal, odehrávala nejdříve celá v hlavě a teprve poté on sedl ke klavíru, a začal, když komponoval, začal hrát a tiše zpívat. To znamená, že to, co se mu odehrálo v hlavě, tak to on potom začal hrát. No, je to prostě genialita, je genialita, co si budeme říkat, ale dovedete si představit, jaká to musela být vizualizace té hudby, co se v té hlavě odehrálo. To mě zajímalo, kdybychom věděli, jakým způsobem v tomto případě pracuje mozek. Antonín Dvořák neměl nikdy nějaké milostné pletky se ženami. Jemu se ženy líbily, ale když viděl nějakou hezkou ženu, tak řekl, jo, to je hezká holka, ale nikdy dál nešel. Jeho díla jmenovat nebudu, protože to všichni víme. Já se zaměřím na jeho soukromý život, na jeho manželství, na jeho velmi těžké úseky v životě a na jeho děti. Ale jeho díla ani nemusím jmenovat. Já osobně jsem třeba viděla operu Rusalku, Čep a Káča, Jakobín a dneska jako jeden, kdy se narodil, tak já si budu doma při práci pouštět na YouTube Antonína Dvořáka, některé z jeho symfonií a pustím si taky to s tou panenkou Marií. Ale jdeme k jeho osobnímu životu. Anna Čermáková, jeho manželka. Teď si řekneme, jakým způsobem oni se seznámili a co se vlastně dělo. Léta se tradovalo, že Antonín Dvořák si vzal Annu Čermákovou jenom proto, aby byl v blízkosti její sestry, protože Anna měla sestru Josefinu Čermákovou a ta Josefina Čermáková byla slavná pěvkyně, obletovaná, úžasná, byla krásná. O Aně Čermákové se říká, že moc hezká nebyla, ale si myslím, že to není pravda, protože až vám povím dál, co ta ženská všechno dokázala. Takže ne, že nebyla hezká. Byla jedna z nejkrásnějších žen, které se kdy narodily. Možná, že to napsal nějaký historik, který porovnával třeba s Josefinou Čermákovou, ale porovnával její úspěchy, ale já vám taky řeknu, že ta Josefina Čermáková, jaké ona měla potom trápení. To, že si vzal Antonín Dvořák Anu, bylo jeho největší štěstí. Anna vůbec nebyla domácí puťka nebo jenom žena v domácnosti, jak se o ní psalo. Ona byla nadaná pěvkyně, jenomže ona neměla ambice své starší sestry Josefiny, která žila pro slávu, která byla slavná, obletovaná. Anna byla jiná a naštěstí tato praktická žena dokázala vzbudit Dvořákovou pozornost v pravou chvíli, protože ona ho držela v životě, když pochyboval o svém talentu. Ona udělala zásadní rozhodnutí o Americe. Ona byla ta žena, která mu porodila tolik dětí. Ona byla ta silná, která mu dělala to zázemí. Byla to žena pro Dvořáka, žena těch nejlepších kvalit a Dvořák si mohl oblíznout všech 10 prstů, že si ho vzala. A ona později také, ale na začátku jejich vztahu to tak nevypadalo. Proč? Protože to byl vážně životní horor. Začalo to tím, že obě dívky, jak Anna, tak Josefina, pocházely z rodiny bohatého zlatníka Jiřího Čermáka, kterého možná znáte vy, kteří se zajímáte o české vlastence. A starší dcera Josefina tu znal Dvořák už z Prozatímního divadla. V tom Prozatímním divadle Antonín Dvořák hrál na violu, měl tam takový menší závazek a vydělával si tam 18 zlatých, takže bída z nouzí. Čili on si musel přivydělávat jako učitel hudby v bohatých rodinách. On si přivydělával teda a jedna z těch rodin byla právě ta rodina toho bohatého pana Čermáka.
No a protože Antonín Dvořák nebyl nějaký gigolo, tak s ženami on moc zkušeností neměl. Oni historikové píšou, že teprve ve 23 letech objevil, co to je žena, a já teď nevím, jestli, jak to oni myslí, jo? Jestli vědí, kdy on přišel o panenství nebo co, protože nebo kdy měl poprvé akt, protože oni tam napsali, že teprve ve 23 letech zjistil, co je to žena. Takže to by mě zajímalo, jako, jak na to přišli, z čeho vycházeli, nebo jestli znají někoho, kdo řekl, s kým měl poprvé kontakt fyzický, tak uvidíme. No a protože Antonín Dvořák, toho zajímala hudba. No a teď on byl prostě tím učitelem v té bohaté rodině toho zlatníka a tam byla ta krásná, slavná Josefína, kterou všichni obletovali, úspěšná pěvkyně. No a tak Antonín Dvořák k ní vzplal láskou. Jenomže pro Josefínu Antonín Dvořák, který měl hluboko do kapsy, byl chudý jako stelní myš, ještě nebyl slavný, byl to nedoučený řezník, tak pro ní to nebyla žádná partie. Ale za to o 5 let mladší sestřička Anna, ta se v Dvořákovi zhlédla. A po určité době, když Dvořák zjistil, že Josefína jako nic, že Josefína ho vůbec nechce, no tak s Anou se to začalo rozvíjet. Stalo se pro Dvořáka to nejlepší, co se mohlo stát, že ho ta Josefína odmítla. Protože podle mého názoru, kdyby on si vzal tu Josefínu, tak by nebyl tak úspěšný, jako v životě byl, protože ta Josefína jela po svém úspěchu. Ale ta Anna tím, že ho podporovala, tak vyzdvihovala jeho úspěch. Velice často to v životě bývá tak, že nějaká žena pomůže muži, aby něčeho dosáhl, a on se potom na ní vykašle, až už něčeho dosáhne, nebo až se vyhrabe z nějakých prostě problémů, tak se potom zdekuje k nějaké, která žádné problémy nemá, nebo má peníze, nebo prostě něco. Ale u Antonína Dvořáka to tak nebylo, protože tam to bylo úplně jinak. Když se s tou Anou vzal, nebo když se spolu vzali, tak ten otec Čermák, který chtěl pro svou dceru úplně jinou partii, si myslel, že když Anu vydědí, takže jí jako potrestá, že k té svatbě nedojde. Jenomže on tu Anu vydědil a oni se s tím Dvořákem vzali. Brali se 17. listopadu 1873, takže ona si brala 32-letého skladatele a nedoučeného řeznického tovaryše, který skoro nic neznamenal, navíc jí otec vydědil a navíc museli Anu splnoletnit, protože ona měla 19 a tehdy byly lidé nebo dívky plnoleté ve 24 letech. Ty začátky byly těžké. Manželé neměli kde bydlet, takže Anina matka jim zařídila v provizorním bytě nějaký pronájem a oni se brát museli, protože oni se vzali a asi 4 nebo 5 měsíců po svatbě se jim narodil synáček Otakar, první z 9 dětí. Ano, Antonín Dvořák a Anna měli spolu 9 dětí, 3 jim umřeli a uvidíte to drama, nebo prostě připomeneme si to šílené drama, co ti lidé museli přežít, a 6 dětí přežilo. Finanční situace mladé rodiny byla mizerná, takže ty začátky byly opravdu těžké a třeli bídu z nouzí a drželi při sobě. Ale nakonec se stal zázrak a vyřešilo to stipendium, které činilo 400 zlatých a bylo udělováno mimořádně nadaným umělcům. A teď pozor, to je přesně to, co vždycky všude říkám i ve všech přednáškách, i v tom sebekoučinku, jak přivoláváme do svého života důležité lidi, protože i kdybyste byli sebetalentovanější kdokoliv a neměli jste v životě štěstí na lidi, a nepodpořili vás lidé, tak nikdy nedosáhnete úspěchu, protože velmi důležité, koho potkáte a kdo vám pomůže a jak se k vám lidé staví. Každý máme v životě nepřátelé
ale někteří potkají lidi, kteří jsou nejen přátelé, ale také pomůžou, když je potřeba. A to se právě stalo Antonínu Dvořákovi. On to stipendium 400 zlatých dostal pětkrát za sebou, protože on byl geniální hudebník, ale zasloužil se o to Johannes Brahms, jeden ze členů, protože on byl, ten Johannes Brahms byl člen té stipendijní komise. On poznal okamžitě, co se v Dvořákovi skrývá, jaký má Dvořák talent, jaký je to genius, a začal pomáhat Dvořákovo dílo prosazovat v Evropě. Dokonce Dvořákovi nabízel místo na učitelské místo na Vídeňské konzervatoři a navíc mu chtěl odkázat i svůj majetek, protože Johannes Brahms neměl děti, škoda. Nicméně Dvořák byl v té době ještě takový hodně skromný, pochyboval o sobě, ještě nebyl připraven rozlétnout se do světa, tak všechny tyto věci odmítl, ale asi věděl proč, o tom se historikové nezmiňují, ale já si myslím, z takového mého, protože mě vždycky zajímá, co je zatím, já si myslím, že nechtěl bych příliš nikomu zavázán, protože podle mě, kdyby všechny tyto věci přijal, tak tam určitě, že v životě je vždycky něco za něco, tak tam určitě zase něco za něco bylo. Ale Dvořák a Brahms zůstali celý život přátelé až do Brahmsovy smrti. Ale to si myslím, že právě proto, že Dvořák mu byl vděčný za to stipendium, ale to stipendium dostával právem, ale ti přátelé zůstali právě proto, že mezi ně nevstoupil majetek a peníze, protože majetek a peníze ničí vztahy. A když víte sami, kolik je bince v rodinách kolem majetkových věcí a kolem peněz. Nejenom Dvořák tehdy vydělával, také paní Anna vydělávala. Ona zpívala na koncertech, kostelích, pražských i mimopražských. A mezi tím porodila další dvě děti, Josefku, 1875. Jenomže ta Josefka se narodila a zemřela po dvou dnech. Takže drama, šílené drama, a to ještě není úplně to nejhorší drama, které je čekalo. Ale vemte si, že nosíte dítě, teď ho porodíte a teď ono vám po dvou dnech umře. To musí být prostě tak těžká situace, tak těžká. To bylo 1875, hned za rok na to, 1876, se narodila Růženka a to už bydleli v samostatném bytě a tam se stala obrovská tragédie té rodiny. V roce 1877 byl pro Antonína Dvořáka a jeho manželku jeden z nejhorších roků. Vlastně nikdy si nedokázali představit, že se něco takového může stát. Prostě obě ty děti jim zemřely. Jedno tak blbě na otravu.